se Monika, dneska je 17. května. Ve 3 hodiny začíná zápas České republiky s Amerikou na mistrovství světa v hokeji v Dánsku. Dneska mám volno, počasí je úplně perfektní, není sice nějak extra teplo, ale neprší, svítí sluníčko a obloha je modrá. Co víc si v Irsku přát. Dneska chci dělat francouzské brambory, protože si o ně řekl Míša a jelikož na to doma nic nemám, tak musíme do obchodu. Poprvé mám letos sandále, tak snad nezmrznu. Tak fakt, že teda rozhodně mrznout nebudu, tady je vedro jako blázen. Člověk jede na půl hodiny pryč a tady je z toho hned sauna. Tohle byl pravděpodobně jeden z nejrychlejších nákupů, co jsem kdy udělala. Nejenom z toho důvodu, že chci mít uvařeno, než začne zápas, ale taky z toho důvodu, že tam byla strašná zima. Já opravdu nechápu, jak tam ty lidi můžou pracovat. Jsem normálně dělala husí kůže na rukách. A co mi teda přišlo úplně nejvíc roztomilé, je, že když v Lidlu v Irsku, nevím, jestli je to i v Česku, ale když v Lidlu v Irsku utratíte minimálně 20 euro, tak dostanete tuhle malou blbost, já si myslím, že to bude asi úplně všude, kterou zasadíte a ono vám z toho něco vyroste. Takhle totiž funguje Mother Nature, něco zasadíte, budete to zalívat a ono vám z toho něco vyroste. Takže jako první jsem si do hrnce nalila mlíko a do něj jsem rozmačkala 2 stroužky česneku, dala jsem to ohřívat a do toho jsem nakrájela brambory na kolečka a jenom jsem to nechala trochu prohřát v tom mlíce, aby se vlastně to mlíko spojilo s tím česnekem a aby ty brambory hezky nasály tu chuť. Neměla jsem to tam tak dlouho, aby to začalo vařit, protože to přece jenom budu dávat do toho pekáče rukama, takže jsem nechtěla mít vařící brambory. Logicky. Plus tady mám nakrájenou cibuli, které už teďka vidím, že budu mít málo, takže si potom přikrájím. Mám tady hobby portobello a tady samozřejmě nějaký klobásek nebo maso, nebo co si na to chcete dávat vy. Plus tady mám ještě sušený česnek, sůl, bazalku, pepř a trochu, no už tam toho stejně moc není, chili papriky. A teď jsem si teda ještě vzpomněla, že jsem se zapomněla uvařit vajíčko, takže ho jenom rozmíchám v misce a naliju ho na to. Když už mám obě vrstvy vevnitř, teď to ještě zaliju tím mlíkem s česnekem. A zatímco se jídlo peče, tak se chci podívat tady na tohle. Myjte si ruce, ty jsem si umyla. Dejte tabletu na podšálek, přidejte 20 až 30 ml vody. Já jsem tam té vody nedala moc. Jelikož nemám prázdnej květináček, kam to dát, tak to narůl jsem tady na balkon. Stejně tam nic neroste. Bude by tam něco rostlo. Takže jsem se teďka znovu přečetla ten návod celý. A zjistila jsem, že jsem to měla vrátit zpátky do tohodle. A teprve s tím toto zasadit. Takže trošku fail. Hej, já to nechci anglicky. Dívat se na hokej bez zárubova komentáře není dívat se na hokej. Yes. Až na ten čas se zastavil Bolinou a vyhodil polovina přesilovky a škoda, že se dneska hraje tak brzo, protože Míša ještě není doma z práce. A samotný je takový smutný se na to dívat. Zvlášť, když prohráváme 2-0. Míša přišla, vyrovnali jsme! Jej! Ho,
Houby teda pustily trošku vody, ale to jsem potom vylila.